Nezakopněte hlavně nikdo. Good. Tak jsme v autě a kluci jedou tamhle. Okay. Tamhle taxíkem. Tak, tady je ta krása. Můžu tě pozdravovat. Nezakopni. Oh, to jsme zjebáno. A máme to na to. Tape and your gloves also. And nails. And nails. Got them cut. Check. We'll get them checked out there also. If there's anyone from the... Yeah, okay. Jak jsi zlatový tyček je doučí? Mám potom. Co vybalení, že bych tě vzal? What? You want to put tape on him so we Uh, don't make it too tight? yeah, You can- yeah. You can communicate with him. Okay, Yeah. Moc to chce otoč to. Tak to ukáže, jak je to dobrý. Circus. Guys, this is the monkey group. Circus from Czech Republic. Up to down. Máme asi minutku před začátkem zápasu, řekl bych, že tak 10 minut do začátku zápasu. Nezakopněte hlavně nikdo. Good. Yeah, good. go in, fine, go. Jdeme na to, jo? Pojďme si už 2, 3. Amateur mixed martial artist holding a record of 2 wins and 3 defeats. He stands 1 meter and 81 centimeters tall, weighing in at 69.6 kilograms. Fighting out of Russia, Czech Republic, Josef the Fighting Manager Boston! Příprava, lepší příprava!
I tohle je krása MMA. Tady krev. Jak si můžete všimnout, tak už jsem v Česku. Vzhledem k tomu, že jsme banda neandertálců, tak jsme nebyli schopni udělat nějaký kloudný závěr. Takže ho musím udělat já teď. Každopádně, co se týče k zápasu, máme tam nějaké věci, o čem se určitě budeme bavit. A vždycky tomu necháváme pár dní jako úplně slehnout a ideálně jednou, dvakrát si to ještě pustit, aby jsme fakt věděli, co a jak je, co tam bylo dobře, na čem se musí pracovat. A ke klukům ty odlítali vlastně včera, nebo respektive dneska v 6 ráno, my včera v 6 večer. Nezávidím jim to, protože vlastně check-out byl někde ve 3 hodiny odpoledne z hotelu, takže vlastně od 3 odpoledne byli vlastně venku po Kodani. Lítali tam do 6 do rána, nebo respektive do nějakých 4, kdy musí se jít pak odbavovat. Takže tak, za mě, hele, výlet byl hezký, v Kodani bylo teplej, bylo tam líp. A tak no, jakoby výhra by určitě voněla mnohem víc. Každopádně ta prohra naučí a furt to jsou amatéři, kde ty prohry vůbec nic neznamenají. Takže jsou to zkušenosti. A co se týče Airtox Dominance FC, to je prostě, to tady v Česku třeba nemá, nebo respektive to nemá prostě v období. Fakt hezký gala večer, hezky zařízený, organizace, prostě super. Lidi furt usměvaví, příjemný, prostě snaží se za každou cenu prostě každému hned pomoct, vyřešit cokoliv, takže za mě super. Celkově super. Hodnotím super zápas. Tomu dávám 3 z 10. Protože vím, že prostě kdyby jsme tam nechali celých 100%, tak odcházíme se zvedlou rukou, protože takhle jsme na to byli připravení a v tom tréninku to takhle vypadalo prostě, takže shit happens.